Takže, čaute lidi, já jsem Smith a vítám vás dneska u nového videa. Dneska se podíváme na Toma Clancyse, na Wildlands otevřenou betu, která v současné době probíhá. A my si ji zahrajeme, my u toho určitě nebudeme chybět. Ovce. Původně plánu bylo, že tohle budeme hrát se Silvem, ale... Protože bohužel Ubisoft servery, tak se nám zase nepodařilo jaksi připojit. Každopádně nemůžeme začít opět od začátku, protože se splnil nějaký úkol a tady není možnost nový kampaně. My začáme tady v odsaď, každopádně se splnil asi jenom jednu misi, takže to je opět v pohodě. Každopádně jsme si motorku, co zní lákavě. Tady je tady traktor, ty piči. Jdeme. Sednete si někdo ke mně? Ne, tak já jedu a vy mě dojďte. Aha, mám nějaký padák? Hej, mám padák! to bylo hodně rychlý. Asi. Lol. Ale můžete vidět krásný prvotřídní let. To jen tak nikdy neuvidíte. Dobře? Tady kurva. Pěšo. A kde mají kluci? A jim pojďte. Vím, že sám taky nechce pěšo, ale... Je to teď na hovno, no? Co to tohle? A tam jsou nějaký civilové. Civil! Jdeme. Každopádně, kdo by si chtěl tuhle betu zahrát, dávám dole popis, nebo takhle odkaz, kde to seženete, kde si to můžete stáhnout. Hele, ten můj tým, to jsou tardi. Ještě k tomu pomalý tardi. Asi to vypadá, že to doběneme jako jen pěšo, no. No každopádně nevadí, já jdem přes nějaké pole. Jdem na to. Každopádně tohle hru si možná časem je budeme kupovat, já nevím, v jakém to bude v budoucnu stavu. A zatím jako vypadá to špatně. Až na ty servy, což je u Ubisoftu klasika, kvůli tomu jsme v podstatě i Forerunner tak nějak byl na hovno kvůli tomu. No. Už tady máme za misi, osvoboďte Amarua. Jasně. Sicarios are ex-military. ID your targets. If Amaru gets killed by a stray round, Operation Kingslayer will be dead in the water before it even starts. Let's go. Co jsou zmrdíci? Vylez! Čau. Ty vole. Vidím. Open fire. Target down. Dobrý minus. Jdeme rovnič. Jdi pěstovali. Nic nebudete pěstovat z medí. Au, odkud? Tamhle. Dobrý. Aha. O, druhá úroveň. Čekaj, on umřel. Už jenom vzadu. Sorry. Dobrý. No tady je další. Ty bych ho se nevystepoval. Dobrý. Pojď sem. Otevřít. Hey, kámo, pojď s náma. Čus. Jedem vrtulníkem, nebo letím hra vrtulníkem. Dělej. Nevím, kde se vám se vejde. Vejdete se. Ok, pojď sem, jak se to ovládá. Nahoru. Jo.
Jo, shift a ctrl, BSD, jasný, hápu, ještě shift nahoru, dobrý. Letíme vrtulníkem lidí, to bude zážitek, má taky kulo, dobrý nahoru, ty kráv nahoru, prosím tě, díky. Ty vole, to letí. Takže nedržíme jenom ten shift, tak ty pičo, oh! Nahoru, nahoru, hodně nahoru. Jsem nikdy v životě nepřistál, nema. To je jedno. Dobře přistávat. Ty vole, ale... Wow. Ok. Ty, jak řízení v nějakém GTAčku, Mac nikdy nešlo. Veď! Ty krávo, to nízko zase ne. Tyhle krásně nám to letí. Uii. Letíme za starýma kámošema, kámo. Se hezky hodí. Tápiku této hry. Působí pochopilně. Skvělým dojmem. K zemi. Nelaguj se, díky. Chvíli, chvíli dopředu. Tady na dvorku, dolů. Dobrý, bych řekl. Tak. Jo, jo. Hey, ¿qué pasa? Jsme tady. Easy. Nějaká cutscénička. Santa Blanca is not the most gracious of hosts. These aukas, these demons they had questioning me. Let us see. Their talk of love was enough to make me vomit. But their methods were not. Were their names Yuri and Polito? Si, Yuri and Polito. These are the fucks that tortured Ricky Sandoval while Sueño questioned them. I want them bad. We only saw run-of-the-mill Sicarios when we freed Amaru. But I haven't seen Yuri and Polito in at least 3 days, maybe 4. I don't know where they are now. We need more intel. We'll search every village and camp until we find something. Somebody's got to know something. Gather documents, hack computers, interrogate hostile lieutenants, talk to civvies, whatever it takes. We'll turn over every rock. Máme to zase s klasickým štěkotem psů. Ahoj, poletíme se hoši. Oh, a čím jsem se nějaký level? Jak se tady dávají levely nebo tak? Tady by to někde mohlo být. Dovednosti. Oh! Dovesti bude 4. Oh. Jasný, jáme. Jak se to dává? Hej! Jasný. Aha. Já na to něco nemám. Co to bylo? Aha. Dobrý. A kde má? Něco máme dělat, ale dobře, to je jedno. Sedni! Remember to check out Bowman's briefing on the chain of command. Tezavido. Wow. Takovýhle promakaný systém. Nenka máme jít, ale... Tam je nějaký fialový auto, podíváme se, co to je. Dobrý, nespadni, ale... The hunt starts now. We want Sueño, we gotta work our way up the hierarchy. First targets are Yuri. Hold up. Let's get back to business. That's the rundown on La Yuri and El Toledo. They're a key part of Santa Blanca's security operation. Remember to check out Bowman's briefing on the chain of command. Guy in charge of security. Because I beat that. Personal bodyguard. Then I know what to do. El Muro's little brother is La Plaga. Nasty piece of shit. Very active on social media. Head Sicario for the cartel. The hunt starts now. We want Sueño, we gotta work our way up the hierarchy. Ty pičo. Oh, dobrý. Hej, tak střílejte! Come on! Ty pičo, oni máme se střílí vrtulník. Au. V klidu, bílej kouř ještě v pohodě. Bílej kouř je v pohodě.
Přežije to můj tým, nebo ne? O, přežije, výborně, někdo nás vedne. O, kojte jsme se. O, my jsme se nový výbavičku. Co zkouší? A, já jsem zase na zemi. Chcete, jsem umřel? Aha. Kurva, tato hra. Kurva. Mini. To co to je za auta, ty vole, jaké moderní. Kdo by to byl řek? Jen co máte s tím společného s minama, ale ne, dobře. Kde to jsme, vole? Tam mladáme, pojďte. Nesej po mně! Já jsem mrtvej, můj tým mi nepomáhá! Unidadu. Unidadu. Co to je tady ten Unidad, kurva, to sám od toho naprdel, ale strašně. Ty vole, a jde další, Ty vole, auj. Hej, ty vole. Go ahead, over. There is a cartel supply convoy passing through the province soon. Jo, hej, grana. Co si děláte, prdel? Tak je hardcore, kurva. O, oh, bedna se zbraněmi. Jsme asi už možná viděli, ale já jsem si to nevšiml. Tak šup. Teď budete vidět sami loadingy. Chceme jaký auto. Co je tohle? Consider it done. Pane! Katari needs this convoy. We are gonna give it to him. The more he depends on us to get shit done, the more we can get out of him in return. Sorry about this, brother, but I gotta have the car out. Let's go. Kde je můj tým? Hej, tak jsi debil. Hej, kde mám tým? Wow, kde jste se tady najednou vzali, hoši? Pojďte. A myslím, že tady máme nějakou misi, ne? Západní informace. Jo, tak tam pojedem pak. Hej, sedněte. Co je to? Hej, sedně si! Prorazíme to? Tak dobrý, jak je nemám, ale. Aaaa, to zkoušíte tady nějaký hodně enemy území, ty vole. Píčo. Tady nějaký nikdy zabít. Hej, uklidněte se, hoši. Ne! Do prdele, to jsem nechtěl. A zná tady! Aaaa! Tady se tady. Aha, sniper. Sniper minus. Pojďme se k tomu autu. Pojďte. Dělejte. O, oh, zkusím ho to jednu. Nastupujem. Šady celý pasáž, aby asi řídil, kurva. Nechci řídit, ale... A oh, kurva. Oši. A oh, kurva. Dobrý, zabij to. Ty vole, ah. Já jsem bad. To já dostřelím tam vůbec. Ne, ne, ne,
Dobrý. Vole, co tamhle to tady dělá? Ty zaví to! Tamhle jeden ještě. Tamhle ještě dva. Ale, sniper. Prosím tě. No. Vidíš, je tady. Jedem. Santa Blanca. Pojďte hoší. Ej. Kámo, dělej, prosím tě, šup. Jseš takej tart. Jedem. Ty poti jsou tak hloupí, ty vole. Každopádně tato hra vychází kdy někdy 4. března nebo 7. března nebo nějak tak. Uvidíme, kdy se naskytne příležitost si to nějaký sám koupit, no. A kdy na to budou finanční prostředky, taky. Taky docela důležitá věc. Teď, když... Hej, nelaguj se, ale... Kur... Co tady je? Nebo to je jaký hodně červený. Mám se, že hra se laguje, ale to bohužel to není chyba na mý straně, ale... Myslím, že to je chyba hry. Je přehoven zadu to dřevo. Kdy. Ty vole, ten smyk. What the fuck? To ještě jako moc nefunguje, až je mi to kouří. Kurva. Uiii. To je v klidu. A když se tady otočí auto, tak můžete být, tak mám tady jedno, protože tady je otáčit. Hej, co děláte? Hej, sedni! Bože! No, vole. Kurva, nechci jít ještě 300 metrů pěšky. Ani za hovno. Asi by to bylo třikrát rychlejší, ale... Pereme autem! To je víc svek. Máme tady získat nějaký tajný... O, tam je letadlo. To chci. To nás drhlo, ale že? No, nebo jo? Hej, tady vystupem, hoči. Jdeme pěšky. Bohužel. Tam má hoře letadlo, o. Jdeme. Ukazuj na mě a střem ti jednu kulku. A nikdo není. Buďte v klidu. Jak se mám dostal? Tady ten je přátelský, no, tak trošku. Zajímavý. Tady je lidi. O je. Nikdo není? The fuck? Prověřit. Co to je? Jo, jaké tajné spisíky? Není, ty vole, ale ty lagy, no tak. Uvidíme, jak to vyjde, jestli tady stopé další videjko. Protože já nebudu doma, nevím, jak budu stěhat, oj, sorry. Nevím, jak budu stěhat točit a ještě moc to rád tím nevypadá s to stoupé to. A vás osvobodím, dobrý, nebojte. Utíkejte. Kluci. I můj tým je opět k hovnu, to není možný. To je nějaká zelená bedna, ale to chcem. Kurva. Tě seru. Bedna. Au, ona bude nahoře, že? ne, nebo úplně nahoře. Taky možnost. Ej, ne. Takže bude dole, nebo ve? Asi jo. Tak. Jo, jsou se mnou. Lul. Oka. Ej, odkud? Weapons free. Ale. Oni jenom melou. Dobrý, jdem dolů pro ty věci. Měli by nás tady neměli teď nějak ohrožovat.
Tam to šutu aj lítá. Jo, tady jsou. Aj. Tak to jo, to chce. Na chvilku seknu zvuk. Kurva. Tak to nemám. Na to nemám jídlo. Co něco jiného. Ej, kdyby se to nelagovalo, bych tomu... No ta. Jo, tady na to mám, ale... Ty lagy. To je používá. Takhle. Dobrý, jo. Tady jiný zkusíme použít jindy. Jdem tady. Každopádně jsme měli něco, by se neřeklo. A již. No, tak ještě jdem do jedný. No. Ono to. Jakhle, informace. Teď mi moc nejpadá, sedněte. Hej, au, ale dělejte. Tam to tak nějak ukončíme. Jo, nemůžeme chtít jenom taková průzkumná helikopter. A tím jako předů. Dobrý, zvedni to, zvede. Říkám se zvedni. Přízeň, co tam máme padá. Taky vrtulník. Dobrý, vystupujem. Ty pičo, jenom vorka mrtvej. Co říkám? Tady fokus. Helika pro dveře. Hej. Tady není. O, tady jsou zásoby. Zásobiči. Tady. Sebra do jedno. Informaci. Jo, ne, tady jsou zásoby. Tak. A informace. Foť. No dobrý, no. Tak to by bylo. Takže splnili jsme tady nějakou tu misi. Zatím to vypadá zajímavě ta léra, ale je to zatím špatně obzorně. Určitě mínus na 100%. Nevím, no uvidíme, jak to vypadá, tak podle toho se rozhodneme, jak to koupíme. Na konci asi bych mohl udělat i recenzi, jak to tam vypadá. Uvidíme, uvidíme. Takže zatím se tady rozloučíme, doufám, že se budete mít. Nebo vycházet ode mě žádný videa, jakož budu týden pryč. Takže budu vycházet videa od Silva. Celý týden. A pak až o Vingeru přijedu. Tak čo. Každopádně doufám, že se zatím budete mít ten týden hezky, že si užijete, vy co máte prázdniny, my tady máme pět prázdniny. Takže asi tím čus! Co říkám? Tady pokud... Helika pro dveře! Hej! Tady není... O, tady jsou zásoby. Zásobiči, tady... Sebra do jedno... Informaci... Jo, ne, tady jsou zásoby. Tak. A informace. Foť. No dobrý, no. Tak to by bylo. Takže splnili jsme tady nějakou tu misi. Zatím to vypadá zajímavě ta léra, ale je to zatím špatně obzorně. Určitě mínus. Na 100%. Nevím, no uvidíme, jak to vypadá, tak podle toho se rozhodneme, jak to koupíme. Na konci asi bych mohl udělat i recenzi, jak to tam vypadá. Uvidíme, uvidíme. Takže zatím se tady rozloučíme, doufám, že se budete mít. Nebo vycházet ode mě žádný videa, jakož budu týden pryč, takže budu vycházet videa od Silva celý týden a pak až o Vingeru přijedu, tak čo. Každopádně doufám, že se zatím budete mít ten týden hezky, že si užijete, vy co máte prázdniny, my tady máme pět prázdniny. Takže asi tak čus! Nebo vycházet ode mě žádný videa, jakož budu týden pryč, takže budu vycházet videa od Silva celý týden. A pak až o Vingeru přijedu, tak čo. Každopádně doufám, že se zatím budete mít ten týden hezky. Že si užijete, vy co máte prázdniny, my tady máme pět prázdniny. Takže asi tím čus. Máme pět prázdniny. Takže asi tím čus. Čus.